Mám zbraně, hodně. Já mám AKčko, kámo! No, kámo! Já bych nestřílel, kámo. Já můžu střílet, v pohodě, mi to nepadlo. Taky funguje, jo? Pojď sem, hele, AKčko. Au! Nazdar. Co děláš? Zkouším. Čus, jsem do dalšího videjka a dneska tady mám po delší době další Lucky Blocky s Bauchyčem. No dobrý večer, dobrý večer. A dneska tady mám takový speciální Lucky Blocky, který teda byste asi uměli, asi možná nečekali, protože přece jenom já tu hru už dávno jako nehraju, ale přece jenom dneska lidi tady máme CS-kový Lucky Blocky. Ano, CS:GO prostě jako v Minecraftu, takže určitě na 100% tady bude asi AKčko, něco takový, nějaký zbraně by tady mohly být, což by mohlo být super. Nicméně, Bauchyču, hraješ CS:GO? Já jsem ho už asi přes rok nezapl, takže... Jakož ta hra je pí... tak tady máme aspoň Lucky Blocky, ale každopádně dámy a páni, já jsem neotálel, já jsem si pro nás připravil sound effect pro dnešní video. Až tak, já jsem teda k CSku tě ani jako to nežádal, takže OK. Ne, tak... já prostě jsem musel něco vytvořit, takže... Tak dobře no, tak povídej, ukazuj. Aspoň něco, jako natáčíme dneska rychle, ale aspoň něco jsem si připravil. Bomb has been planted, dobře no. Tak jo, OK, v tom případě mám tady takovýhle hezký ještě k tomu sound effect, tamhle dole si vem, hele, prosím tě, nebo vzadu si vem. Hraje to vůbec ještě? Krumpáč? CSko? No. Já myslím, že asi ne, no. Dobrý, pojď. OK, jdeme na to, jdeme se do toho vrhnout, pokud se vám bude velikolí, bude zapomnět hodit like, když tady bude třeba například přes 1000 lajků, bylo by to vážně super. A jdeme se na toho dát. Lajky dávej. Ano. Já jsem čekal, že řekne, že lajky dávej, jo? Nevadí. Lajky dávejte! Tak jo lidi, jdeme to! Let's go! OK, zatím teda... dobře, tak. Kámo, já mám bouchačku! Už máš bouchačku? Aha, já klikl pravý tlačítko na bouchačku a ona mi crashla hra. Aha. Hej, tak dám ti takovou menší radu, nestřílej! Dobře! Kámo, to jsem nečekal. Dobrý, zapínám to nahned, jdeme ďalej. Zapínej to. Ale nestřílej, prosím tě, don't shoot, please. OK, a jelikož Bauchy je vždycky většinou rychlejší jak já, tak jako já radši běžím, jo? Ježišmarja. No, vidíš, že by to mohlo, vole, už jsem tady já, už jdu tam. Kámo, ne, už je, to je creeper, bombarda Maxima. Ne, no, ne, už tady hledu dočku rychle za to, tak, dobře, co... Kámo. Jo, ne! Kámo, Vašku, prostě! Vašku, proč to zase děláš? Ne, já nerád. Vašku, proč to zase děláš? A my jsme právě ještě před tou hrou si tady dávali právě ty bedroky pod to, protože jsem říkal, no tady já to vím, že pod tím nic není, takže prostě je to jasný, že tady potom něco jako bude bouchat. Au. Co se? Něco bouchá? Trošku jsem letěl, no. Aha. Jak para plíčko jsem poletěl. Jau, já jak ječko letím, no to dobrý, the tak. Bomb has been planted. B-side, by the way. Já jsem teda žádnou ještě zbraň nezískal teda. Ukaž, máš nějakou zbraň? Mám zbraně, hodně. Já mám AKčko, kámo! No, kámo! Já bych nestřílel, kámo. Já můžu střílet, v pohodě, mi to nepadlo. Taky funguje, jo? Pojď sem, hele, AKčko. Au! Nazdar. Co děláš? Zkouším. Pojď sem. Jo, AKčko funguje, ale Silent Nerf nefunguje moc. Dobrý, kámo, to je dobrá zbraň. Ne! Sorry, jaký to musel vrátit. OK. This is prank from Čeněk, by the way. Já už jsem našel, já jsem zničil 3 bloky a na všech 3 blocích jsem měl tu blbost, jak spadneš do lávy, prostě, chápeš? No já měl tady 3 bloky a ty všechny 3, ne. Bauchyču, nebouchej nic. Dobrý, nejde to, škoda. Šiši, jaká škoda! Mohla být sranda, aspoň ty varo. Empowering Army Leggings. Oh, já mám to, škorpíka! Kámo! Je! Jejda! Jo, bombarda škorpiona! Nice! Bombu defuse, dámy a pánové! Takže páně, dámy a páně, není to tak, že bychom nějakým způsobem trashtalkovali CSko, jo? Je to tím, že jsme ho oba hráli a... Hodně jsme ho hráli. Oba nás to přestalo jednoduše bavit, protože pokud já nějakým způsobem hraju... Co to je, ty vole? Pokud já nějakým způsobem hraju hru, tak mě má bavit, mám se u ní prostě zabavit, má to být zábava. A pak jsou hry, u který vlastně jsou kompetitivní a časem přestanu být zábava. To je důvod, proč jsem třeba já přestal hrát LoLko a je to taky důvod, proč jsem přestal hrát CSko, protože se z toho stalo ne hra, kde bych se bavil, ale hra, kde bych permanentně, nebo kde jsem permanentně nervoval, byl jsem pořád nasranej a... Ne! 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 Za to mě láma, ty... jaká šance, že dostaneš prostě
takovýhle TNT blok zrovna u lávy, ty vole. A víš, co je něčí strana, že ta láva natekla dolů a dole máme další cestu, že jo? Ne. Bude sranda, bude lávová show. Doháje. Counter Strike Lava Edition, by the way. Ne, to se mi nelíbí, ok. Tamo tady je, co to je tady, tady je checkpoint? Je to možný, něcož tam dáme bude. Dáme stavit spawn point, dáme stavit spawn point. Vím, že nahoře je spawn point, pokud se nemýlim. Tak. Nevedeme. Tak, já tam musím teďka jako... tady tudy. O, na, to zničím. Nahoru, aha, já nemám žebříky tady. On se ti zničil. Já tak pojď přeze mě, pojď. To je stejně střední cesta tohle, takový middle. Tak dáme si spawn point tady nahoře a jdeme. Jo, bum. To bylo lepší. A... Ne! Co jsi tady spawnul pod sebou? Ježišmarja. Je to zase sem? Nevím. Ajaj. Kamo... Proč jsi spawnul dům tady? Já taky! Proč mám dům? Slipuju! Zdrhej! Co s tím domem já tady jako... Hej, počkej, jak se mám dostat ven z toho domu, hej? A tady, hej villageři, nazdár! Hej, Dooms, ahoj sousedě, tohle, to je nový update, by the way. Jo? Ano. Kámo, těch věcí mám úplně, byš všem by vyházal. Nový kvalitní content, samozřejmě. Jeden nejmenovaný youtuber by měl radost. No, to je pravda. Je, další Uzina. Au, když mejde. Zabijem ho, dobrý. Skoro prostě hákáčky, pane, na tom tobě nepřípadá, ty mano. Aha. Je, ty jsi mi udělal cestu, díky. Není zážvačku, snažil jsem se. To, že jsem to udělal. Cestu jsi mi udělal. Pěkně, díky. Ne! Jejda, zase boucháš. Ne, padnul jsem dolů do trapy. Zase mi před sebou spavl barák. Hej, já nechci dům, pochopte to, jo. Proč mám tady tohoto? Pokud si chceš zahrát něco, kde stavíš dům, tak si stáni jinou hru než Minecraft. Až Minecraft je to normální jako. A Minecraft je to nejlepší. Pěkně no. Zase láva, kámo, jestli tam spadne, jestli to druhý bude týjet, když tam nejde. Vypadni! Dobrý, zabil jsem ho. Protože teďka tam je zase kopec lávy, ty varo. A jak jsi ta lá... Ano. Bum. Bum. Bumba, bumbac. Bum šakalaka. Okej, okay, hej, protože to teleport... Jo, mé teleport... Aha, tady další láva, tak to pokám. Vašku. To si děláš srnu, kolik je tady ty lávy? Nevím, topíme. Oh, a zase další dům, ty vole, já už o tom mám kašlu na ty hauzy, ty vole. Kámo, mám nějaký silent nerf? No jo, to je... Jo, a to spadlo. No, to je právě, to říkám, že nemáš dělat, že silent nerf... Nechci být úplně problematický, ale silent nerf musí chodit hru, jako. Tak teda na radu Bauchy Čes, aby si teda ten silent nerf odstranil, aby se neřeklo. Vole, schodil si hru šestkrát. Šestkrát? No jasně. Ne. Ježiš, dáš ti barák. A já jenom, ta zbraň by the way ti schodí hru. A váše, je, tady je silent nerf, buch. Nevadí. Pěkný den vám přejeme, hro. Kámo, dobrý baráky tady. No, bude hoří. No a nicméně, já jdu tady jdou, kámo, už padám tady hezky, nice. A no. Jak mám tady chodit, když tady nic není? Umřel jsem. Single soustrast. Takže hezky tudy. Okay. Já nevím, já nemám ani bloky, abych se tady nějak zachránil. Tak budeme transparentní a před tím dropem si dáme to, dáme spawn point. Jo, asi jo, bude to nejlepší, kámo, co takhle sklo zničit? Jo, to tady ničím to sklo jak sklopmistr, ty vole, a nic. Sklomistr? Nevím, co jsem tady chtěl něco říct. Kámo, já to kašlu, ty vole! Vodu seberu, tak dobrý. Já už mám to... spawn point a aha, jsem dole, nice! Já si tady musím dát na chvilku, já musím tam tady book, já musím vyletět tohle jenom. By the way, spawnul si i dole, jo? Ať je to jednodušší. Okej. Okay. Nice. Oh, další akáčko, nice, se bude hodit. Je, yeah, co to je? Nějaký kališníkov, tohle to. Je super teda, abych se před to, abych řekl, že... Nepotřebuješ žádnou munici do toho, jo? To je fajn. Nepotřebuješ nic, no, to je dobré. Tak, já budu takový trošku profesionál, pozor na to. Wow, nice. Ender perla. Boom set, to je easy. Hard sword jsem získal. Spam point. A jdeme na to. Beru všechno. Ne, co mi zase tady padá na mě, bože. To je hromada lávy, Vašku, co jsi zase dělal. No, je toho celkem dost, tady se musím přiznat, no. Tak mám ničit ty bloky, když jsou zlávy. Jo!
zapomeň. Ne, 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 ne. Dobrý. Je to v suchu. Jako jsem zvědavý, jak to budeš ničit, no? Já ne, jako tak... prosím. Dobrý. To bolí. Ne! No tak, ale. Co dál? Tam trošku džoura je tam, no. No je tam trošku bordel, no. Ne! Už to bouká. To je safety. Co já tady s tou lávou, jak mám prostě odsud tady jít? No to já nevím, to jsme nějak pokonili. Nemůžeš skutat, musíme nějak... Já si poradím, hele, koukej na to, jo. Uní! Nechte! A, ještě perličku mám. Já teď jdem... Je, ty spadnu zase do... Je, tady můžu takhle projít hezky, nice, to jsem krásně vymyslel. Já jsem odrbat systém a nestihnem nic, jako no. Ale... Proč? Budeme tady dáme a prvé půl hodiny. Takže vám to pravděpodobně stejně stříneme, mějte pěkný den. Ok lidi, tak jsme teda konečně na konci, čuž teda nás, jak jsme krásně vymoděný, máme na sobě takovýhle krásný armádní vesti a všechno možný. Ty já jsem tady ještě hasil, já mám game mode, to musím tady vypnout, tak, dobrý. Ještě jsme tady právě hasili, protože tady to bylo celkem jako bylo docela dost tady hořelo. Nicméně, my si tady s Bauchyčem jenom najíme nějaký jablek a mohli bychom v podstatě už za to jít. Dáme se nějaký ty fighty, ty kráso. Jako no to je, musím... stejné, to je stejně o tom, ty fakt doskonal dřív koho skropí. Jako jo no. Počkej, takže počkej, tohle to bylo pomalejší, jo, takže tohle bylo rychlejší. Tak počkej, jo. Co ty máš? Ne, ty jsi tam měl tu silence, aby to nespadlo zase. Já mám. Boom revolver, boom SGčko a boom nějakej joe kalachníkov. Ok, lidi, jdeme na to. 3, 2, 1, jedem! Kámo, pojď. Neeeee, počkej. Já jsem nesmrtelný. Já taky! Tak v tom případě. Počkej. Počkej, co tohle to? Je! Tak to ne, tak to nic, co to bylo? Já jsem se jako jak si propadl, no, počkej, ještě repete, tak. A co je tady ten Hardsword? Dává ti něco? Jo, ten mě zabíjí. Jo? Nice, tak dobrý, aspoň no, nějakým tím bajonetem jsem tě zabil, hej. Hej, co to? Hej, what's up, hej. Nějaký ty bajonet? Ty máš moc životu, velmi vysoko míříš. Ano, velmi vysoko. No jo, ale kámo, to je prostě klasika v našich videích. Ty většinou vyhraješ PvPčko, já většinou vyhraju závod. No, no, už je to tak, no. Ubírá ti to něco? Ne. Aha, no, tak dobře, no, tak jako je super, že dej v tom CSku jsou zbraně. Okej, okay. Sundej si chesty a takovýhle věci. Okej, okay, tak to zkusíme z toho. Takže já zkusím, jak dlouho ti tohle to skladí. Ještě? Wow, už docela dost mi to bírá, hej. A to jako ani peaceful nemáme, máme hard úplně, jo, takže jako nechci ne. Říkat to, jo. To jako celkem jako docela halus. OK. No hočkej, schválně to zkusím ještě na tebe. Aha. Až teď? Dobře no, tak to je celkem jako, to jsem jako celkem nečekal no. Pěkně no. Snaha byla, co k tomu říci. Počkej mě, ukončíme to a cajk. Tak řekni, konec. Jo. No nicméně lidi, to bude asi tím ale všechno z tohohle videjka z těch CSkových lucky bloků, doufám, že vám videjko líbilo, pokud děláte like, koukněte se Bauchyčovi na jeho kanál a určitě uvidíme se někdy příště v nějakých dalších lucky bloků. Tak jo, mějte se, čus! Čau.